Somewhere out there in the vast nothingness of space. Headhunters live. Space. Tvůj je za to dražší, koupila jsem ho na jarmarku. Taky ho ustřihni. A za co ji budu tahat, když nebude mít co? Ustřihni. Dobrý čas máme, dáme naše jedno opatření. Ale na jste má lepší, co pneš já? Tvůj je za to dražší, koupila jsem ho na jarmarku. Taky ho ustřihni. A za co ji budu tahat, když nebude mít co? Ustřihni! Ten co přikryl kusem hadru. Catering, filmová kamera s nezbytným popelníkem. No a dole se odehrává krutý děj života.
vyšlo to dobře. To jsou ty projekce, co jsou rozsvícené akorát. Melody.